Tak jako jedu pozadím a vypne se mi motorka, jo? Přátelé, dneska si jedu vyzvednout, vyzkoušet oblek do práce. Po cestě bych se chtěl ještě někde zastavit, abych se projel. Možná to vezmu nějakýma prdelema, abych nachytal nějaký pokémony. Protože tu debilní hru hraju taky. Myslím si, že pokémoni zasáhli jako dost drastickým způsobem moje dětství. A já zase těch moc her jakoby nehraju. Ale tohle je jako fakt super. No, možná to moje dětství ani asi neskončilo, když teď hraju ještě pokémony. Ale napište mi do komentáře, kdo z vás taky sbírá pokémony. Jako fakt nutně akutně potřebuji Pikachu, ale nevím, kde ho sehnat. Je fakt, že ta hra dost bere baterku tím, jak je to přes tu GPSku. Tak opravdu to fakt jako není na to, abyste hráli celý den. Ne! Ne, to je prostě evidentně vidět, že prostě všichni... Ne, pane bože. Má to jako pointu, ale musím se vymáčknout. Že nikdo nechápe, že spěchám. To jsem chtěl říct, díky. To je obrovský pes. Co vyjde tak do podpaždí? Zelenou. Ježíš, šup. Tyhle tamhle se otáčí na světlech, to se nedělá. Ne, taky to dělám. Doprava. Jeden tady stejdu já. To si dělá prděl, ne? Ty vole, na červenou, ty vole, na to je kokot vymatlaný. Dobrý, tak ty vole. Čumíš kam, ty vole, další idiot, ty jste se domluvili, ne? Vole. Fakt za trest dneska. Když jsi aspoň omluvil. Hoši, tyjo. Prahu doporučuji všem, fakt. To super. Pí, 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 pí. Dobrý, jsem tady. Krepe,
A teď to zvedu dobře.